No jo, tebe taky jednou s ním. OK, takže já vás vítám u mýho Full Day of Eating. Bude to takový hodně punk tohleto video. Jelikož jsem se rozhodl, že vám natočím jako takový můj klasický den, když jdu do práce. Není to víkend, kdy jsem doma, kdy si celou dobu vařím. Ale natočím vám prostě, jak to teďka od pondělí do pátku mám. Takže jsem se rozhodl vám natočit Full Day of Eating přesně v den, který mám pravidelně, který mám každý den, od pondělí do pátku, a víkendy prostě jsou úplně jinak. Samozřejmě nejím takhle každý den, střídám ty jídla. Dneska jsem prostě jako chtěl natočit to, co si dávám většinou, a spíš jako takovou inspiraci. Není to, nemám tam dneska nic speciálního, protože točím video, prostě takhle jim v podstatě každý pracovní den. Samozřejmě taky jste si asi všimli, že tuhle tu část točím odpoledne a ne ráno. To z toho důvodu, že jsem chtěl ráno něco po cestě do práce natočit a přesně mám takhle o ničem pokecat, ale v 5 ráno byla tma. Takže jsem vám nic nenatočil a nic vám neřekl. Takže to říkám až teď. No a momentálně já pojedu domů a tam vám natočím další jídlo. Co si dám, ještě nevím, ale to uvidíte za chvíli. Tak já samozřejmě cheatuju a cheatuju hodně. Tak jsem se teďka stavoval pro dva balíčky tady těch kolonád, který samozřejmě sežeru hned. Jak už jste mohli vidět ráno, tak jsem měl ty dvě sušenky, což je prostě u mě klasika. Já se nějak neomezuju, za měsíc a kousek mám závody a mám do váhovky ještě nějakých 12 kg. Takže co se týče váhy, tak se vůbec nemusím omezovat. Jakože myslím si, že skončím třeba 5 kg ještě za ten měsíc a půl pod limitem váhovky, takže jsem úplně v pohodě. Tím jsem vám chtěl teda jenom říct, že cheatuju a cheatuju hodně. A vůbec mi to nevadí. Jako, když dodržujete bílkoviny, když dodržujete, co máte, nepotřebujete nějakou úplně bikini fitness formu, neděláte nějakou úplně formu na závody, tak si klidně dopřejte. Vůbec to není problém, protože i jako celkově nejlepší jídelníček, co můžete držet, je prostě 80/20. Neříkám, že já to mám 80/20, já to mám jako fakt hodně, co chci, ale prostě nejlepší jídlo, co můžete mít, je 80/20, takže 80% zdraví potraviny, 20% nějaký junk foody, pomáčky, ketchup, tyhle ty sračky k tomu, není problém. Tohle jsou jediné dvě věci, co si dám. Ale jak jsem říkal, ten trénink dneska už nebude zase tak náročný. Týká expanderu, připravil si trošku, abych připravil centrální nervu. Dělá Onda, když pochybuju, ale jsou si to. No, a v tom tréninku. Jdeme na to, přátelé. Pakování a pak zase přijá. Ten trénink musí, no. Ale ještě. Já bych se teda pojídl teď a jak už jsem říkal, tak rád cheatuju a teď jsem si po dlouhé době vzal v Lidlu tohleto arašidový máslo, který samozřejmě složením nebude nějak extra dobrý, ale mě to chutná. Mě to chutná hodně. Je takový slaný, samozřejmě ty arašidový másla si nahoře drží ten olej, takže je lepší ho dát do lednice, nejdřív promíchat, pak dát do lednice a jíst, až bude takový víc jako zatuhlý. Teď už to mám fakt jako, sám to nevyleje. Takže dám si prostě
pár lžiček, protože je to hutný a hodně tučný. Na 100 gramů má 37 gramů tuku. Takže prostě jenom pár lžiček si jenom teď. A ono mi to i stačí, jako já nepotřebuju sníst celý najednou, ale úplně mi stačí prostě dát si jednu, dvě lžičky a jsem úplně v pohodě. Jsem tak nějak ještě tady, jak chodím. Nevím, jestli je nějaká vložně, kdy většinou co nejdíl, když 10-15 minut. Pak se schladím a pak jdu většinou dvě kola tý slabší sony, kde vydržím třeba 20. A jelikož večer už se mi nechtělo moc natáčet nějaký profi záběry, tak vám tady hodím jenom voiceover. No tak jsem připravil večeři. Dneska jsem si vybral toast, do kterého většinou prostě nadám 100 gramů šunky, tak 50 gramů sejra. Buď si dám jeden nebo dva, teď jsem připravoval dva a směcem jeden. Ale většinou prostě mám nějakou večeři, že buď maso, nebo někdy i tohle, když už nechci nějaký velký jídlo. No a dneska už se mi právě nechtělo moc jíst, takže jsem si takhle udělal toast, což bylo úplně poslední jídlo dneska. No, a jelikož jsem dement, tak jsem nedotočil ani závěr videa, takže ten vám dávám teď. Společně ještě s tím, že se můžete kouknout teďka na moje PR-ko na benchi dneska, 175 kg. Logicky jsem dneska netočil video, proto vám to hodím takhle sem, ať vidíte, že jsem se s ním trápil fakt jako dlouho a konečně to vyšlo. Dneska PR-ko a yes, to bude teda závěr tohohle videa. Doufám, že se vám líbil takový můj úplně netradiční Fury of Eating. Myslím si, že tenhle ten formát asi jen tak nikdo netočil tímhle stylem, protože já jsem to fakt vzal hodně punkově. A ani jsem neměl třeba prostor v práci natáčet ty videa, nebo měl, ale třeba na obědě se v kuchyni sejde 10 lidí a mi tam bylo trošku nepříjemný nějak natáčet. A takový ty svačiny, co si dám během dne, jsem ani natáčet nemohl, protože se mi nechtělo odcházet jako ze směny do kuchyňky. Takže tak, ani nevím, kolik mám kalorií. Vím prostě nějak v ty všední dny takhle, s tím, že teda ještě dost často navíc k tomu čítování si prostě třeba, když si připravuju jídlo, něco jako zobnu a takhle, že nemám úplně ten jídelníček jako vyřešený na 100%. Což přesně, když cvičím tak, jak cvičím, tak to podle mě ani není potřeba, když mi zahrnou tu sílu a nebo formu. Což síla je, forma možná trošku. Tak říkám, vyhovuje mi to takhle a klidně si pak ještě k televizi vezmu něco, prostě to dovím nějak. A to už bude úplně všechno pro dnešek. Doufám, že se vám teda video líbilo a znáte to, odběr, like, zvoneček a vidíme se příště. Čus!